Milé ženy, já bych vám strašně ráda představila svůj projekt Business ženky, který vznikl na základě toho, že jsme se ženami scházeli nebo scházíme se v ženských kruzích, kde sdílíme různé své příběhy, radosti a strasti života a tak dále. A dost často jsme tam zaplítali pracovní témata, protože je spousta z nás, kteří se už vydali cestou podnikání nebo třeba pracují v sociálních sférách, nebo jsou to ženy, které při mateřské dovolené třeba něco vyrábí, tvoří a chtějí si tím třeba přivydělat nebo vymýšlí variantu, jak by se tím dalo přivydělat, tak jsme se rozhodli, že vytvoříme takový projekt, kde se právě my, ženy, které chceme něco tvořit svého, které jsme takové samostatnější, se budeme scházet a sdílet si zkušenosti. Jak když jsem začínala podnikat zhruba před rokem, před dvěma lety, dalo by se říct, tak jsem na spoustu věcí byla sama. Spoustu věcí jsem si musela sama zjistit, sama zaplatit, různý odborníky, že jo, si na to pozvat. A ptala jsem se a byla jsem taková docela z toho rozhozená a v chaosu, před těch věcí je opravdu hodně, které si musíme pozjišťovat, ať už jsou to prostě různý zákonné věci a potom nějaký třeba školení, že jo, když začínáme, tak nemáme peníze na to se vzdělávat, jezdit po nějakých školeních, takže právě proto jsem vymyslela projekt Business ženky. Doporučuju všem ženám, my teda Business ženky fungujeme v současné době na Vysočině, protože já jsem z Třebíče, takže se scházíme v Třebíči, ale zveme všechny ženy, které jsou tady z toho našeho regionu, kdy se k nám připojili, my fungujeme na Facebooku Business ženky, kde si nás najdete, kde si sdílíme různé jakoby zajímavé informace, dokumenty a tak dále. Potom máme webové stránky businessženky.cz a tak zhruba jednou za měsíc se setkáme. Vždycky to setkání je pod nějakým tématem, co aktuálně řešíme, teď třeba se budeme scházet na téma propagačních materiálů, nebo jsme měli téma účetnictví a tak dále. Vždycky řešíme nějaký daný konkrétní téma, sdílíme si své zkušenosti, buď někdo z nás interně jakoby školí ty ostatní, nebo jim předává třeba nějaký know-how, který má jakoby největší v té dané oblasti, anebo si třeba pozveme, jako jsme to měli třeba v účetnictví, přímo odborníka na účetnictví a ptáme se ho prostě úplně na konkrétní otázky, co my potřebujeme. Takže všechny ženy, které by o to měly zájem, tak určitě zveme. A platíme vždycky jenom nějaký symbolický příspěvek, nikdo z toho neprofituje z nás, ty peníze vždycky dáváme dokupy a pak z toho platíme, co potřebujeme. Doporučuji tady ten projekt, aby se rozjel i v dalších regionech České republiky, aby jsme se naučili my ženy se scházet, spolupracovat spolu a sdílet, protože to je to, co je nám přirozený, není pro nás přirozený, aby jsme si vzájemně konkurovali, protože každá jsme naprosto jiná a každá, i když budeme podnikat ve stejné sféře, tak to budeme dělat úplně jinak. Takže pojďme my ženy spolu spolupracovat, sdílet si své zkušenosti a pomáhat si, protože ten svět nemáme úplně jakoby jednoduchý, protože se musíme starat o rodinu, o domácnost a do toho ještě vydělávat nějaký peníze. Takže proč si to neusnadnit a neulehčit tím, že se budeme scházet a všechno si vlastně společně sdílet a pomáhat si při té cestě.